Na Litoměřicko zavítal Marian Jurečka. Ministr zemědělství přijel do Ploskovic, aby se zdejšími pěstiteli konzultoval jejich aktuální situaci a problémy. Z návštěvy vyplynulo, že největší starosti zemědělcům dělá ovoce a zelenina, prodávaná v supermarketech za minimální ceny. Řešili jsme otázky, problémy odbytu s českým ovocem a českýma komoditama. Hlavně se to týká dovozu z Polska, který sem dováží produkty za velmi nízké ceny a jak si mají jiný podmínky k podnikání a je to pro nás velká konkurence. Pan ministr má celkem přehled tady o těch problémech, ví samozřejmě. Co se týče ovoce, tak spolupracuje s Ovocnářskou unií České republiky. Tady ty problémy bohužel nejdou vyřešit tak jednoduše, tak lehce. Ale zajímá se o to a snaží se to nějakým způsobem řešit. Marian Jurečka upozornil, že problém se zemědělskými produkty, které se prodávají pod cenou, je běh na dlouhou trať, který bude potřeba řešit na evropské úrovni. Ministerstvo zemědělství ale chystá opatření, která by měla zemědělcům pomoci už teď. Já jsem tady slíbil zemědělcům a nejenom tady těmto, ale rozhodně se příští měsících daleko více zaměříme na prodej, který je na, řekněme, u silnic, na mimo standardní tržiště, kde se prodávají zemědělské produkty a dost často se uvádí zákazní odmlž, například se to deklaruje jako brambory z Vysočiny a přitom jsou to brambory třeba například dovážené ze zahraničí, takže na to se budeme chtít zaměřit, abychom, řekněme, dokázali nastavit férové prostředí, aby ty podmínky pro ty naše zemědělce byly stejné. Myslím si, že je tady spíše potenciál pro to, abychom nabízeli tradiční odrůdy, ty, které patří k České republice, a především, aby spotřebitel věděl, že když si najde svého místního zemědělce, producenta, ať už rostlin nebo živočišních produktů, tak prostě tím, že ví, že tady z tohoto regionu, tak zná ten původ té suroviny, ví, že to je kvalita, ale zároveň koupí takového výrobku, podporuje nejenom tu péči a tu činnost té krajině, ale podporuje taky někoho, kdo tady tvoří zaměstnanost, zaměstnává lidi, platí tady daně, sociálně zdravotní, to znamená, zase pomáhá svými odvody a svou činností rozvíjet tento stát. Letošní úroda jablek a hrušek je na Litoměřicku dobrá. Nezbývá, než doufat, že to spotřebitelé náležitě ocení.